Zdravím všechny Juplajáky, Juplajáčky, tady Juplaják Vlastík a já vás vítám u mého videa ze serveru Game Team a konkrétně jsme na serveru Parkour. Parkour byl dneska znova přidán a já jsem se rozhodl, že ho zkusím natočit a uvidíme, jak to dopadne. Všiml jsem si, že tady mají takhle označený mapy a využiju toho, že zkusím ty diamondový nebo bedrockový. Možná nejdřív si vzpomínám na staré mapy, kouknu se, jak je předělali. Jsou tak označeni, že jsou hold předělaný, mají lepší odměny. No, je to prej bažina a řeka, takže snad to nějak dopadne. Ach, chichouve, já tuhle mapu moc neměl hrát. Ojojojoj. Asi to bude hodně prostříhané. Já to se neskočím, tyjo. Oh, já to skočil. Chci checkpoint. Já chci checkpoint. Už vím, proč tuhle mapu jsem moc neměl rád. Tamhle je checkpoint, dobrý. Zatím se mi nezdá nějak poupravená, protože vypadá to, že ji mám stejně nerád, jako předtím toho tak bylo. A tak možná za ní dostanu asi větší odměnu. Tak komu by se chtěla skákat. Hold musím mít větší motivace. Aspoň, že už mám tady checkpoint. To je mě jeblo. No, další checkpoint. Takhle často by je mohli dávat. A to nedám. Nedám. Už možná můžete chápat, proč tahle mapa není pro mě moc oblíbená. Když se já naposled skákal. Teď to nepojebej. Vyskoč, dobrý.
Člověk moc někdy ten parkour prožívá. Ho, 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 ho. Doufám, že je poupravená, takže je lehčí. Ty checkpoint! Čo? Je, jo, tamhle checkpoint. Oh! Ale tak není to tak těžký, co si pamatuju. Možná to teprve přijde. To bylo taky jednoduchý. To se nestalo. Ale je sakra dlouhá. Doufám, že tohle to někde končí. No tak tohle taky nebude vlastně nějak těžký. Tohle není zase tak těžká mapa. Tak, checkpoint, to je bylo easy, to byla zahřívat. Pa, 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 pa. Pa, pa, pa. Ne! No, teď mi něco napadá. Ok, tuhle část si nepamatuju, určitě jsem se dostal na nějakou fake cestu, tou mojí zkratkou. Ale vypadá to, že ne, protože tady jsou checkpointy. Počkej, mám pocit, že jsem skočil špatně. Tamhle jsou hezky, no tamhle je hezky vidět mapa lodě. Uložíme se znovu checkpoint. Kam mám jít? No. Jsem tam nedoskočil. Já nevím, vysejte si tady. Jo, už to možná chápu. Aha.
Tak tohle by mohlo být z dnešního videa všechno. Pokud se vám moje video líbilo, dejte tam like, napište mi do komentářů, z čeho byste chtěli vidět další videa. Jestli z parkouru, tak budu hrát, protože parkour mi docela jde. A já se budu těšit na vás u dalšího videjka. Thank you.